Mám tu pro vás další tři bitvy a v té první jsem šel za další národ, nějž jsem ještě nehrál, a to konkrétně Epirus. Vidíte sami, že mám ve své armádě 6 Royal Hoplites, 6 něco, 6x Royals Hellenistic Hoplites, mám pocit. 4x jízdu, což je ta Hellenic Royal Cavalry, potom generál samozřejmě a 3 lučišníci. Heigl HF. Můj soupeř zde za Makedonii. Mimochodem, přemýšlel jsem ještě, jestli si něco neschovat tam, tady jak právě se dívám, ale říkal jsem si, že přeci jenom je to docela daleko. Samozřejmě, jak jistě tušíte sami, je to opět komentováno jakoby ze záznamu, zatímco hraní je živé. Můj soupeř má spoustu pikemenů, spoustu té své makedonské jízdy, která je ta Companion Cavalry. Jo, tak nejenom, že má tu helenistickou kavalerii, ale také má nějakou companion kavalerii a tak dále. Spoustu pikemenů, jak jsem říkal, a nějaké lučišníky. Já okamžitě sprintuju doprava, protože je mi jasný, že nechci bojovat tím způsobem, že bych bojoval jakoby do kopce. Takže se snažím dostat co nejvýš, abych měl proti němu šanci. A ano, jsem si vědom toho, že tady tato frakce moje má slony, já jsem si je nevzal. Protože řečeno, teď nemám moc co říkat, jako snad jenom to, že je vidět, že mě tak trochu obklíčuje. A já si všímám jeho kavalerie, která tady je na mém levém křídle, okamžitě tam posílám veškerou svoji kavalerii, všimněte si. Protože si říkám, má to rozdělený, musím toho využít a zkusit mu to zlikvidovat. Alespoň půlku. Zatímco na svém pravém křídle se to budu snažit blokovat těma hoplítama. On se nakonec obrací zpátky a dochází k prvnímu souboji. Původně jsem chtěl ještě trošičku buchnout do těch lučišníků, které má 4, ale pak jsem si říkal, že to je asi zbytečný, takže místo toho jdu do boje přímo jenom s kavalerií. Stejně tak vyčlením, použiju teda Relay. Tady mu buchnu dozad a mezi tím neustále sleduju tu druhou část jeho jízdy, na ní se snažím reagovat. On objede tu moji armádu, to vám teďka trošku spoileruju, on objede tu moji armádu a zapojí se do toho kavalerního souboje, na což já se budu snažit reagovat, jak vidíte sami. Prvního kavalerie, vlastně dvě už blíkají. Mě se ho snaží držet celkem daleko, minimálně zdržuju ten jeho nástup do bitvy. Samozřejmě všimněte si, že jsem nepoužil tremble třeba u té své kavalerie, chyba. Prvního kavalerie je mimo. Vidím, že on se tam rozmístuje proti mně, takže se snažím to vyrovnat. V podstatě teď budu s tím svým tělem armády spíš uhýbat, nebo ustupovat. On mi tady k mému štěstí útočí do těch hoplitů. Další jeho jednotka už pomaličku bliká, další ustupuje tady vpravo u minimapy. Bohužel on však mi to jedno kavalerii buchne do té mé. Vidím tady ten neuvěřitelný blob, nebo ne blob, tu lineu pikemenu, která se na mě blíží, takže já to začínám stahovat. On stahuje tu svoji kavalerii z těch mých hoplitů. To bylo zajímavý, to engage. A kavalerní souboj se mi daří vyhrávat. Nebo daří se mi v něm vítězit, ještě to není vyhraný, ale daří se mi vítězit. Bohužel však vidíte sami, že z toho kopce se řítí docela do spikemenu, což může být pro mě docela zásadní problém. Tak teď se dá nějakou speciální schopnost, ani nevím jakou. Vím, že asi Relay bych řekl, že to, jo, to bylo Relay. Snažím se stáhnout s generálem, protože nechci, aby mi umřel. Naštěstí mám poblíž hoplity. Bohužel však moje generálská jednotka, vidíte sami, že už je na tom hodně špatně a bliká, bohužel. Stejně jako jeho další kavalerie. A teď se sem přiřítili. Mimochodem, tady se dívám, že mi uprostřed stojí zcela zbytečně kavalerie. Teď jsem si toho všiml při hraní. No a
pikemeni do mě budou. Mimochodem tady tíhle lučišníci, kteří teďka budou střílet do té boční jednotky, ti měli nejvíc killů. Ti to fakt do těch zad killovali jako svině. Steady and waiting. A teď se snažím pronásledovat, nebo přesně řečeno odlákat, jednak si mu tu jeho jízdu a jednak odlákat ty lučišníky. Bohužel však vidíte sami, že on toho má daleko víc, navíc utočil z kopce a navíc já jsem tady úplně takhle rozblobovaný, zatímco on je v celku jako vyrovnaný. Bliká mu další dvě kavalérie, mě však bliká pomaličku ustupuje obklíčená hoplitistická jednotka. Uf. Dávám steady a řekl bych, že už možná bohužel příliš pozdě. Neboť mi dokonce i ta kavalérie, co utočila, jo, protože tam byla ještě jízda, no. Tak bohužel ta moje jakoby levá kavalérie, ta bohužel neuspěla. Já mám pocit, že tady tahle hoplistická jednotka neměla falangu, je to... Já mám pocit, že nemá falangu, že? Já jsem se teďka nedíval, ale myslím si, že jo. Tady bohužel moje další jednotka, vidíte sami, že je to pro mě hodně špatný. V podstatě zrovna v tu chvíli, co on se rozhodl sejít konečně z toho kopce a zautočit na mě těma pikemanama, tak to pro mě bylo velice špatný. A říkal jsem si a sakra, takže bohužel i když se mi podařilo vyhrát celkem přesvědčivě kavalérní souboj, tak přeci jenom mi to k ničemu nebylo. Tady teda se mu prolamuje první jednotka. No, teda první jednotka pikemenu, které jsem si všiml. Bohužel však vidíte sami už třeba na ukazateli jednotek mám už jenom 4 jednotky. Z toho 2 kavalerie. Takže bohužel to je pro mě špatná, hodně špatná zpráva. Další kavalerie se prolamuje a ustupuje. Lehko to bude čekat i další a mně už je jasný, že tohle je jasný, takže píšu GG. Docela mě to mrzelo, protože mi přišlo, že tahle bitva byla z mé strany. Minimálně ten začátek, ten kavalérní souboj, ten byl dobrý, ale potom tady tohle, ta druhá polovina bitvy už mi přišla hodně špatná. Já rozhodně jsem zvolil, teď se mimochodem dívám na stav jeho jednotek, kolik měli těch, kolik měli přeživších. Snažím se pojmenovat replay, ale bohužel, že jo, 10 vteřin, 10 vteřin, takže... No a stihl jsem to, člověče. Stihl jsem to. A tady máte závěrečné výsledky. V další bitvě jsem se rozhodl jít za Makedonii. A mám tu 6 kusů Food Companions, 3 lučišníky a patery Hellenistic Royal Cavalry, tak se to myslím jmenuje, uvidíme, až to navolím. Jo, to jsou totiž, to jsou... Aha. Dobře. No, už je to totiž celkem dávno, co jsem tyhle bitvy hrál, takže už si to úplně všechno nepamatuju. Teď jsem propásil možnost se podívat, jestli je to jízda skutečně to, co si myslím, že je, jako by měla být. Každopádně píšu HiGlHF. Můj soupeř, to už můžu říct, jde za Brity, to znamená za... jak oni se jmenují, sakra? Iseny, mám pocit. Všimněte si, že dva kusy své kavalerie jsem schoval. A měl jsem tak trošičku obavy, aby můj soupeř nešel tam na ten kopeček, co je z mého pohledu vlevo. Což by byl celkem problém, teď ho tady vidíte. Ovšem jdeme na to. A jak vidíte sami, nic nevidíme. On se totiž rozhodl své jednotky poschovávat v těch lesích, takže já jsem v podstatě neviděl takřka nic. Rozhodně však tady vidíte balisty dvoje, což mě docela překvapilo a ještě tam z mého pohledu vpravo měl nějaké, jak se tomu nadává, ty vozy. Chariots, jo. Companion cavalry.
Teď se jízdou snažím zkontrolovat, zda něco nemá v tom lese za tím kopečkem. A vzhledem k tomu, že má balisty, tak vidíte sami, že já se to rozhoduju roztáhnout ty linie svoje co nejvíc, abych měl co největší ztrát, nejmenší ztráty samozřejmě. Abych měl co největší ztráty, to je dobrý, jo. Abych měl co nejmenší ztráty. Říkal jsem si, jestli to, co vidím, je vše, celá jeho armáda. A tak to nejsou Chariots, pardon, to jsou Heavy Riders. Tak to se mluvám, to je chybička. Říkal jsem si, jestli je to všechno, co má, nebo ještě má něco někde schovaného. Uvidíte sami. A je to, zase jsem to propásl, sakra. Jo, anyone who breaks formation will be punished. Aspis Companion Cavalry, jo. Aspis teda. Zase, že jsem ho svým trikem rozdělení kavalerie trošku ošálil, protože vidíte, vidíte sami, že já něco píšu cool army. Jo, tak ano, v tuto chvíli si skutečně myslím, že to je jediná armáda, kterou má, přesně řečeno, jeho jediné jednotky, ta kavalerie, plus ti balisti. Asi tušíte, že to nebude všechno, zvlášť třeba při pohledu na to skóre vlevo dole. Tady však vůbec nic nemá v tom lese schovaný, jo, to už můžu říct dopředu. Oh, tady těma dvouma jednotkama kavalerie, které byly na pravé straně mé armády, půjdu přímo do těch balistů. Což vidíte sami, že už se tady objevují první jednotky, nějací lučišníci, které mají takhle brutálně schovaný v lese, tak jsem si říkal, OK, proč ne? Do toho já ti velice rád bouchnu. Protože ano, těch lučišníků, nebo to jsou možná slingers dokonce i, těch je tam jako fakt hodně, jak vidíte sami, jakože fakt hodně. Svoji jízdu z levého křídla stahuju na střed a stejně tak se snažím ho obklíčit už tady ten jeho blob, který vidíte je fakt masivní. První lučišníci nebo střelecké jednotky už se prolamují, já mám obsyslu to Slingers. Ale fakt takhle to jako nedokážu posoudit. V tuto chvíli to pro mě vypadalo celkem dobře. Uvidíte však sami, že... Ne, že se to změní, ale bude to ještě docela zajímavý. Já jsem těma lučišníkama tam vletěl do, v melee módu, protože jsem si říkal, že ti lučišníci jsou nejblíž, tak abych se těch balistů co nejrychleji zbavil. A za chvilku proběhne Warcry. Na mé straně, teda generálské, samozřejmě. Bohužel mi docela vadilo, že ti jeho střelci se docela často vraceli, jak vidíte sami, jak oni vstupují, tak už se první vrátili, druzí, za chvilku se vrátí další, teď to právě proběhlo. Takže byť já se ho snažím takhle obklíčovat, nebo obklíčit celý ten jeho blob, což má tam Heroic Riders a jo, tohle mě docela jako děsilo, jako jak oni tam stojí. Prolamuje se mi první jednotka, kavalerie. Budu se ho snažit nějakým způsobem obklíčit takhle.
Ovšem ty jeho jednotky, to už řeknu dopředu, ty jeho jednotky budou držet úplně neuvěřitelně brutálním způsobem, jo. Až mě to děsilo prostě, a v jednu chvíli jsem si říkal, Ježíši Kriste. Další moje jednotka se prolamuje. Další moje jednotka bliká. Tady tohle jednotkou kavalery se pokusím vyřešit svůj problém se střelci, když ti samozřejmě toho moc nenadělají, ale prostě mi tam vadili. Teď si všimněte, že já mám výhodu kopce. A dávám schopnost tedy všem falangám. A teď se do toho vytrvale budu snažit bušit. Jo, a jsou to Branko Skirmishers, to jsou ti, ne, myslím. Ti by měli mít praky. Aspoň bych řekl. Nicméně, jak už jsem říkal, se svýma dvouma zbývajícíma kavaleriema. Dobrá češtin. No, se svými dvěma zbývajícími kavaleriemi. Do toho budu trvale bušit. Teď, jo. A to bude v podstatě všechno, co budu dělat. Krom toho, že se opět zbavím tady těch nějakých otravných střeleckých jednotek, tak neustále budu dělat boom a boom a boom a boom. Ovšem, první food companion se mi prolamují. To se teď díval, jestli náhodou tady není ještě nějaká další jednotka. Jeho. Jo, tady ta generálová schopnost dokáže zamezit použití nějaké schopnosti určité jednotce. Na nějakých, já nevím, kolik, 60 vteřin tam bylo napsaný. Další jednotka se mi prolamuje. Tady v tomhle neuvěřitelným blobu. A teď se to budu snažit obět tady tou jednotkou a buchnout tady přímo do těchto čtyř jednotek, dá se říct. Ale fakt, když jsem tak pozoroval stav svých mužů, jako počet mužů v těch jednotkách a jak mi pomalu začíná ustupovat, tak jsem se docela děsil, jako jestli to vůbec dám. Protože ti barbaři fakt drželi až neuvěřitelně hodně. Naštěstí však teďka tenhle poslední útok dozad zase vyšel. A byť mi teda ta kavalerie začíná blíkat, tak i jemu nějaké jednotky blíkají už. Další stery. A i když se tam viděli, jste sami teď píše unit losing decisively, tak prostě furt nic. Furt nic, to je jak Římaní pomalu už. Konečně. Já si rvu mikrofon do huby, pardon. To bylo zajímavý. Dun, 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 dun. Už, konečně. Teprve teď se to prolomilo, vemte si, jak dlouho to drželo, jo. Je pravda, že to nebylo, že nebyli obklíčení úplně, ale i tak, jako ty brďo. Uf. Myslel jsem si na začátku, že to bude fakt o hodně jednodušší, to teda jo. Moje kavalérie neexistuje prakticky. Kousli Viktory, no to teda jo. To jsem dal před měsícem skoro tu bitvu. Zajímavý. Závěrečné výsledky. Všimněte si počtu kilů mé kavalerie. Poslední bitva dnešního videa je za národ Pontus.
a mám tu tak říkajíc klasickou armádu, kde jsem se teda docela dost spoléhal na kavalerii, takže mám tu jednak generálskou jednotku, jednak 6 kusů hoplitejs, 4 lčišníky, ten archers a potom patery včetně generála. Jo, tak ještě ukážu ty mercenary Celtic Warriors. No tak Celtic Warriors. Potom Pontic Royal Cavalry, 4 plus generál a potom troje Noble Blood Cavalry, který jsem si schoval na levo. Stojím proti Římu. To je nutno dodat. A tuhle bitvu bych pojmenoval Jak přijít o kavalerii. Díl první. Jo, tak bych to nazval, Jak přijít o kavalerii. A co bylo nejhorší? Jakým způsobem? Tady můj římský kolega. Veterinary Legionaries, nějaký Triorii tam má, lučišníky, Arches Auxilia, mám pocit se jmenujou. Samozřejmě generál, nějaká kavalerie. A má to podobně jako já poschovávaný různě, takže uvidíte, že ty jednotky se budou postupně objevovat. A zapomněl jsem dodat, že ti Mercenaries Celtic Warriors mají jeden zkušenostní chevron. Můj plán byl v podstatě jednoduchý, jo, nějak ho zafixovat na tom mým středu a potom mu z obou stran tam buchnout tou kavalerii. To byl velice jednoduchý plán. Říkal jsem si, to není možné, že by neměl kavalerii v tuhle chvíli zhruba a je vám asi jasný, že má kavalerii samozřejmě. Už se tady nějaká objevuje dokonce, když už o tom mluvíme. Teď mě trošku vadilo, že on mi střílí do už lučišníkama střílí do jednotek, zatímco já mu ne, takže se to tam snažím přiblížit. A nutno uznat, že ty jeho ohnivý šipy měly celkem účinek. Aspoň takový ten psychický pro mě, no. To jsem si říkal, ježišmarja, tam mi to hoří. Tak tady už máme nějaký sosie Equites. Noble Blood Cavalry. Jaký zajímavá hláška. Tady je další. Sosie Equites. Nebo jsou další, přesně řečeno. Dá se v tuto chvíli viděl moji kavalerii, jsem mu odhalila, když to odhalila ta moje. Takže ustupuje. Ano, postupuje v testuru. Vidíte správně, já jsem se taky na to díval, říkal jsem si huch. A fakt, že jo. A teď už se rozhoduju pomaličku začít útočit. Takže přiblížím svoji kavalerii. A jdu do toho. Tady jsem chtěl vybrat ty hoplity, no, tak... A teď si všimněte, to bude hodně zajímavý, jak já budu neustále klikat, jo. Jsou to Trioriáhy, takže se nefej klikne a pak hned ústup. A teď si všimněte, jo. Teď si začněte pomaličku všímat, co se bude dít. Teda krom od toho, že on mi tam utočí pomaličku těma legionářema. Tak bohužel do Trioriáhy se mi nedaří moc bouchnout. Nebo nemůžu přesně řečeno bouchnout. A teď všimněte si, jak jsem tam neustále klikal, jo. Myslíte si, že se ta kavalerie stáhne? Nope. Nope. Nope.
Nic. Vůbec absolutně nic. V tuhle chvíli jsem začínal trošku zuřit. Tak teda krom veteránských legionářů tam má ještě Armored Legionaries. Moje první jednotka se prolamuje. Všimněte si, že on tady útočí Triorii do mých hoplítů na mé levé straně. Tady přesně teď, jak jsem klikl. Keltičtí bojovníci, nebo žoldáci, útočí. On tady vytahuje tu svůj kavalerii, co měl na mé pravé straně. A všimněte si opět. Jo, jeho kavalerie se prolamuje proti té mé. Ovšem, snažím se útočit do té kavalerii, do toho jeho generála. Myslíte si, že budou útočit? Správná odpověď? Nope. Všimněte si, že se stále nic neděje na té levé straně. No, oni tam zůstali. V tuto chvíli už jsem začal jakože... fakt jako zuřit. Samozřejmě tady útočím kavalerii do Trioria, jo, to bych si lískl za to. Ale teprve teď, jedna jednotka, další klikání, myslíte si, že půjdou tam, kam mají? Nope. Další stahuje se, ta jednotka, to ustupuje. Ale tady na té pravé straně uznávám, to byla chyba, buchnout kavalerii do Trioria, to bylo hodně špatný. Samozřejmě opět zapomínám požádat speciální schopnosti těch jednotek. I moje další kavalerie dostala za uši. Tady se mi teda podaří hezký charge dozad, což způsobí docela dost blikání. Nejenom mých, ale i jeho jednotek. Bohužel však mi to pomaličku ustupuje a vidíte sami, že teď už jako je to celkem špatný se mnou. Jsem absolutně rozházený po tom bojišti. Byť některé jednotky drží v celku solidně. Tak hlavně ti Triorii, co byli vlevo, ti mě totálně vydrbali. Lučišníci se však vrátili. Ne, že by to teda byla nějaká výhra, ale když mě skoro umřel generál, ale aspoň něco, víte co. I ti kelčtí válečníci se vrátili. Boom. A budu se snažit tou svojí kavalérii musejmo ty lučišníky, kteří mě obtěžovali. Byť teda možná neudělali takovou práci, jak si můžu myslet v tuto chvíli, ale rozhodně mě tam, prostě nevím, nějaký takový psychologický efekt mi přišlo. A když si vezmete, tak tuhle bitvu jsem mohl v pohodě vyhrát, jo. Protože on v podstatě zautočil jenom do jednoho místa těma všema legionářema. Což se mi mohlo celku jednoduše povést odrazit. Jenže bohužel, kdyby moje kavalérie něco dělala a neumírala na bodácích Triorii, bylo by to lepší. Bohužel, nic. Všimněte si, že dvě jeho jednotky začínají blikat. A moji hoplité se vrací. Stejně jako se mi daří se zbavit svého generála, jak to tak vypadá. Tam posílám na blízko ty lučišníky, no. Ale asi tušíte, jak tahle bitva dopadne, no. Můj generál ustoupil. A za chvilku to potká i mé zbývající jednotky. Takže píšu GG. A ty tři tečky, to je jasný, co ti myslím. Taková menší frustrace z toho, co tak moje kavalerie tam předváděla. Mazi mi píše čau, Fire. Já tě taky zdravím. Ukládám si replay. Krom toho, že by mi to teda šlo, tak jsem to rychle uložil takhle. A pohledem na závěrečné výsledky se s vámi loučím. Všimněte si té kavalérie. 39, 52, 27, 18, 9, 18. No, teď to taky ukazuju. Demence.